Takže vosab, hoši, vítejte opět zde, opět mě vidíte, opět vidíte všechno, hoši, já vidím, vole, nic, ale to je jedno. Samozřejmě, dělám si srandu, vidím všechny, vosab, brácho. Dnes se, dámy a pánové, podíváme na jednu hodně kvalitní věcičku, hodně kvalitní, OK? Dámy a pánové, přidali nám nový update do CSGO, kámo, docela velký, OK? Docela, jak bych to řekl, prostě velký, OK? Prostě největší, vole. Takže součástí toho nového updateu je nová operace, hoši, a vy už samozřejmě víte z minulého roku, že samozřejmě operaci kupovat budu a vy víte, co z ní budu dělat. Vy to víte. Letos to vyjde, minulý rok to nevyšlo, letos to vyjde, hoši. A samozřejmě součástí nové operace, nová kolekce, nové skiny, nová bedna. Easy fucking business, tak se na to dáme, pánové. Dneska jdeme podívat. Hele, takže přidali nám tady, hele, 7 věcí, jo, 7 kámo nových tady kolekcí, beden, novej skinu, hele. Já bych začal pěkně po pořadě, já bych to začal pěkně tak, že bych se udělal na jo, mimochodem to operace se jmenuje Riptide, Riptide, nebo já nevím kámo, Case, Skins, OK. Jdeme na to podívat, dámy a pánové. Máme tady nové nože, na které se podíváme potom, ale ty zatím ne, hoši. Máme tady tenhle Deagle, Ocean Drive, OK, hele, hoši. Řekl bych, že je docela pohodka, že docela tady ten skin je docela jako v pohodě, že 6 euro, hele, field, ve field testidu koupíme na Steamu za 20 euro, hele, je docela pohodka, možná popřemýšlím. Máme tady Kalach AK-47 Lead Musil, kámo. Oši, sorry, ale tohle vypadá, kámo, úplně strašně třeba. Oši, tohle jako nic moc teda, nelíbí se mi to, jako třeba, jako 20 euro bych za to nedal, sorry, nelíbí se mi to moc. Potom tady máme nějaký Glock, který vypadá jak nějaký, vole, animák, kámo, z roku 2015. Potom tady tahle scouta, to je docela pěkná, hej, to je docela jako hodně pěkná. Na to bych možná uvažoval za 3 eura, kámo, to je docela, hele, pěkný, docela pěkné. Další Mac, klasický Mac, nevím, mi přijde, že všechny Macy, jako ty styly na tom Maca, prostě vypadají všechny stejně. Tady Mka. M4, bráško. A odpovídalo, hele, odpovídá to na 3 eura, odpovídá to na 3 eura. A hoši, dále, tenhle Famax ZX Spectron, vole. 1 euro, hoši, já to koupím. Tohle je hodně hezký skin, tohle je hodně pěkný. Koupím minimál verze za 2 euro, protože 3 už se mi, 4 už se mi za to nechtějí dávat, vole. Ale tenhle, to je hodně pěkný. Potom už jsou tady ještě nějaký sračky, potom je tady nějaká MP9, nic moc, tohle, nic moc, tohle, ne. No, potom už hoši, si názor udělejte sami. A hoši, teď se jdem podívat na tu nejlepší věc, Riptide Knives, abych vám to přiblížil. V této nové bedně přibyly nové nože, jakoby nové, ne nové nože, ale nový skiny na nože. Takže prostě nový skiny, hned se na to podíváme, máme tady Bony Knifey, takže můžeme vidět, dřív třeba nebyl na Lore nebo Black Laminate. Ty píčo, hoši, prostě, nebo Freehand, kámo, Gamma Doppler. Nádhera, hoši. Konečně třeba, hoši, možná bych se rozhodoval koupit třeba ten Autotronic, protože ten je hodně pěkný, to bude hodně pěkný skin. Ten Bony Knife, sice Bony Knifey jako nemám rád, hodně se mi nelíbí, ale ten Autotronic by nemusel být špatný. No tady ještě nějaký Brightwater a hoši. Nové skiny na Butterfly Knife. Máme tady Lore, kámo. Hoši, já si pamatuju, já si úplně přesně pamatuju, jak jsem si říkal, kámo, nevím, bylo to třeba před půl rokem, proč není na Butterfly Lore, kámo. Nebo snažil jsem se to najít, třeba v nějaký podobě, jak by viděl, jak to vypadá, hoši. Teď to mám před sebou, nevěřím tomu. Autotronic, kámo. Já to normálně koupím. Já ten Autotronic normálně koupím, hoši. To je tak pěkný, to bude tak hezký, kámo, normálně si to najdem. Hoši, dobře, chtěl jsem to ukázat, ale vysral jsem se na to, hoši, jsem línej jako vado. Hoši, Black Laminate Butterfly, moc se mi nelíbí teda upřímně. Ale hoši, Brightwater, ten si myslím, že bude hodně najetej, ty vole, to bude hodně pěkný skin. A další skin, co bych nejradši koupil, hoši, já miluju Freehand, kámo, už strašně dlouho se snažím, kámo, nějak někde se na nějakou M9 Freehand, protože jsou strašně pěkný. A teď Butterfly. Kolik stojí field cesty? 480, skoro 500, mě je zle, kámo. Ale hoši, jako Butterfly Freehand, to by byl pro mě hodně velký flex. Potom Gamma Doppler,
to je jaký docela sick. Nevím, jestli tady jsou fáze na to, nebo je to jedna ta samá fáze, asi jo, ještě, hele, není to na marketu ještě ani. Zajímavý. No pak tady máme další nože, hele, jako třeba tady ty Felsher knife, ale přesně, ty vole, to nikdo nemá. A Huntsman knife, lore, ty vole, v podstatě ty samý, oni ty stejný skiny, na ty nože přibyly akorát stejný skiny, jo, takže už teď jsem se do toho zamotal, to je jedno. Hoši. Pak tady Shadowdaggersky. Jo, pěkný zase, kámo, freehand, prostě mi přijde, že freehand vypadá dobře na všem, kámo. Se prostě gamanoplar lore, kámo, easy business, piču, autotronika, to nevypadá hezky. To nevypadá hezky, kámo. To je špatný, to je. To je fuj, to se mi nelíbí, hoši. Jdeme dále na Mirage 2021. Kam se mi moc nechce, protože, hoši, jak samozřejmě všichni víte, Mirážku, rád nemám tu mapu, nemám jí rád, kámo. Ale, hoši, máme tady Vipo Desert Hydra, slyšel jsem, kámo, názory různých lidí. Všichni říkají, že to je pěkný skin, hoši, a já, mě se moc nelíbí, upřímně. Musel bych ho vidět ve hře, hoši, já se na něj podívám asi ve hře, kámo. A koukl jsem se na to teď, ale... Ne, mně se to nelíbí, prostě, kámo, jestli mě takový strašně žlutý, oranžový... Ne, nelíbí se mi to, hoši, sorry. To bych radši ten Fate, co byl minule, to bych určitě radši, kámo, tohle se mi prostě moc nelíbí. Mně to prostě nejde do toho stylu, toho těch skinů, kámo. No, jdeme dál, hoši, to samý s Deaglem. Mně se tady ty prostě barvy moc nelíbí, kámo. Tady ta MP5, řeknu to klidně, asi je z toho nejhezčí, jako. Ta modrá do toho, ta je hodně pěkná. Ale zbytek... Moc ne, ale tady ta modrá, jak je, to je docela pěkný. Tady nějaký pink DD5, no, nic moc. To. Jsem se ani koukat nemusím, vole. Jdem na Train 2021, kde to ale ovšem bude něco jiného, bohu, trochu. Bude to, dámy a pánové, nová M4 The Coalition, bráško za... Aha. Field testy za 9 euro, minimal verze za 20. Factoring za 56. Zajímavý. Glock Gamma Doppler. 11 eur. 38 eur. Ale líbí se mi to. Líbí se mi to, dal bych to do toho. Jestli tam budou různý fáze, kámo. Líbí se mi to, brácho. To je hodně pěkný. Hoši, tady nějaký Whiteout, kámo. Whiteout je mapa na surfy. Hej, to mi nemuselo být, kámo, jakož, hej, to možná koupím, vole, kde Statrak? On ještě není Statrak, ty vole. Ale možná bych to koupil, ale bych na to nějaký stickerky, ty vole. Možná mohlo být hodně pěkný. Dále, kámo, nějaký Meltdown FAMAS. Takový basic. Zase prostě Mac 10 styl. Styl prostě na Maca. Vipo Pop AVP. Tak to stojí euro 80, field test euro 80. Field testy stojí míň jak Velvorn o 1 cent, kámo. Kámo, ty ceny jsou prostě divný úplně tady v tom, prostě tady je za 337 euro, kámo. A tady vole za 5,22. Ale myslím si, že z tohohle se stane takovej druhý Capillary. Tohle, jako není to špatný skin, ale zase není to hezký skin, jako není to úplně nejhezčí. Za mě to bude takovej Capillary prostě. Si to budeš kupovat, když na tom budeš mít prostě 500 hodin, vole. A budeš potřebovat nějaký vipo. Nějaký random. A ovšem tahle ta ČZ-ka, kámo. To je docela sick, ale. To je docela sick, to je docela pěkná. Revolver Blaze, ty vole. Zajímavý. Ještě, že vole, nehraju, kámo, toto. I když mu to nevypadá špatně. Ale nehraju, bohužel, revolver, takže už jí smůla. Bohužel. To by byla Train kolekce, a jsem měl na Dust 2 kolekci. Mimochodem, Dust 2 nám pěkně skurvili, jestli, vole, nevíte, o čem mluvím, tak... To nechtějte vědět radši. Máme tady AK-47 Gold Arabic US. To je takový cool kalech, takový cool kalech, jako koupil bych si ho na flex, nelíbí se mi moc, ale jakoby koupil bych si ho na flex, vole. Představ si, že prostě přijde týpek, kámo, přijdeš, sekneš, dropne tam někdo, nemám love, kámo, týpek přijde, kámo, s 16 tisícema, dropne ti dva takovýhle kalachy, ty pičo. Ty vole, hoši, to bych, kámo, to bych se na do smrti nevzdal, kámo, ten by mi furt dropoval tadyhle ty kalachy. Jako jak říkám, no, je to takový, koupil bych se na flex. UMP Fate, což je docela cool, jako, což je docela sick, ale jako to nedám, hoši, to jako za to zase nedám, protože UMPčko zase nehraju. Aby mi to leželo v inventáři, tak to vůbec, no. Deathstrike SSG, not bad, to je docela pěkný.
Kamo, tak tohle bych si třeba nekoupil. Tyve, to je co, jaký ty šupiny z hada, fuj. Nesnáším body, kámo, nesnáším, fuj. Nekoupil bych si to, fuj, co to je, kámo. Ty vole, to je třeba, není hezký. Tohle bude stát, kámo, 30 centů, o co? Že to bude stát 30 centů, počkejte měsíc, 30 centů. Ukáž, Case Hardened, Mac 10, not bad, not bad. A už jsme tady v těch, vole, sračkách, výborně. Vertigo, teda ještě Vertory, to je docela dost, no. Nevím, jestli tam má agenty, ale už máme tady Vertigo a tady hoší, tady je to jiná bomba, tady je to jiné bombenzí. Vertičko, jak mám rád Vertigo? Tak ty vole, hoší, nesklamalo. Ty vole, hoší, tahle MK. Kámo, já si nomaj koupím. Že tahle MK hoší, to je hodně cool, jako, to je hodně cool, nomaj začnu hrát A1. Oni ty vole, oni buffli teď, takže hoší. Začnu na A1, kámo. S tímhle skinem. 5-7 opět nehraju, ale jako taky docela hezký skin. Docela pěkný, ale zase prostě za vole nekřesťanské peníze. SSG opět nekřesťanské peníze, které vypadá docela jako zajímavě, docela pěkně. Jo. Já bych si ho koupil, prostě SSGčko je pěkný čemu, ale jo, not bad. Koupil bych si ho na flex zase. Pak tady nějaká 550, to byla divně, takovej vole nevím co. Tohle zase vypadá divně. Zase vypadá divně. Dobře. Tohle je ten kalach, ej, není tam ten kalach už, tadyhle je ten. Počkej. Jo, to je Emerald Prince Strip. Aha. Tak to vypadá jinak, to vypadá. No to vypadá tohle líp teda. Dobře, no. Černá skauta, docela kvalitní. Co bych popřemýšlel, ale bullshity. Jak jinak, hoši. To bylo Vertigo, to by byly skiny na gany. A teď si budeme na agenty, hoši. Agentíci, ukáž mi to, 15 euro. 11 euro, 14 euro. Však to stojí vole třeba 2 euro, ne? Nebo kolik, no jo, ono stojí, no. Ale hoši, toto. No to já nám hoši takhle projedu, protože nevím, v tom se nevyznám. Nevím, nikdy jsem jako nedával jako zřetel na jako agenty, nikdy jsem jako nějak nevím, ani si to nějak nevšiml, když to někdo má. A je mi to nějak jedno, takže docela kvalitní asi. Ale hoši, nové nože, ty vole, hoši, nové nože. Koupím. Všechno koupím, hoši, všechno dáme love do toho, hoši. To je všechno. Děkuji, že jste se podívali. Já jdu zase se zahrabat pod zem. Naschledanou. Dejte like. Naschledanou.